lze ještě doplnit jako politici v doprovodu pracovníků Pražského hradu jdou po takových úzkých točitých schodech nahoru do korunní komory, kde je další skřínka, opět se 7 klíči, vlastně trezorová skřínka. Nevím, jestli to vnímali lidi v dnešním slova smyslu, jako celá společnost, ale rozhodně to vnímal panovník, byl to jeho reprezentační symbol navenek a samozřejmě zvyšovalo to prestiž českého krále. Nesmíme ale zapomenout na jednu věc, že korunovace byl v podstatě svátostný obřad, při kterém panovník dostával pomazání a zároveň královská koruna byla ještě před posazením na Já věděl, že ty boty mě zradili. Zase, kdybyste mě dali informaci o tom, že je tam schod, což jste mě nedali, tak bych málem, ale málem neupadnul. Naštěstí jsem se zachránil. Děkuji všem, kdo mě nepomohli. Tak. Takže, pane řediteli, kde máme popelníček? Už jsem pro něj poslal.